Vidíš, žádná ty poschodí, první poschodí krásně, pane, a jsme u ní. To je pohodlný, to je náš nejlehčí případ. Případ. To? Tak. Proszę. To vyřídím sám. Počkej. Šťavajzle. Co? Zatím to... Ładny głosek. Rzeczy pośrednie, na które nie ma. 5 złotych. 5 złotych. Nie. 5 złotych. Tak. A zupie mój. 5 złotych. Přijdej, běž tam, tam je ti legrace. Co? Veselost. Půjdeš? Tak jí? No. No, tady máš 5 zlatých, no. 5 zlatých a běž tam. Tam se nasměješ. Veselý, víc? Víc. Co? Daj ještě 2 zloty. No. Ty mi stojíš peněz? Poprendzej. Počkej. Jaká vočka? Jak je to možné, že ty si platil 7 zlatých, já jenom 5? A jiné tobě jsem vrvala. No mě jeden. A mě 2. Jestli mám všechny zubní doklad, mám huby prázdná, nemáme či...